ani hory, ani nížina. Co je to? Přece Vysočina. Je pravda, že nejvyšší bod Vysočiny, Javořice, má jen 836 metrů. Ale to neznamená, že tu není co k vidění. Právě naopak. Stačí vystoupat na některou z rozhleden a rozhledniček, kterými je krajina Českomoravské vrchoviny prošpikovaná. Navíc mají krásná jména. Borůvka, Tereska. Možná i díky rozhlednám si zdejší lidé udržují takový životní nadhled. Vysočina je jako dělaná pro výlety. Díky nízké hustotě zalidnění se vám snadno stane, že lesní cestičky, zámecké zahrady i oborusí linky budete mít jen pro sebe. Společnost vám tak může chybět snad jen v Bludišti u zámku Nové Hrady. A čeho je na Vysočině dostatek? Rozcestníků. Na každém kroku se vám otevírají nové možnosti, kam se vydat a co vidět. Kdybychom měli vybrat jediné místo z Vysočiny, které nesmíte minout, pošleme vás do Toulovcových Maštalí. Loupeživého rytíře Toulovce už tu nejspíš nepotkáte, za to se můžete dlouhé hodiny toulat zdejším labyrintem pískovcových skal, lesních stezek i hlubokých kaňonů. Turistických tras je zde nepočítaně a vyberou si z nich zdatní horalé i turisté začátečníci. Ale teď už zpátky do civilizace. Konkrétně do Žďáru nad Sázavou, kde najdete kostel svatého Jana Nepomuckého. Toto vrcholné dílo architekta Santiniho se právě dostalo na seznam památek UNESCO. Nechte na sebe působit zdejší atmosféru a všimněte si, jak je toto místo spojeno s číslem 5. Má pěticípý půdorys, 5 vchodů, 5 oltářních výklenků. Zkuste objevit i další pětky. Jen nedaleko, v Křižánkách, si můžete prohlédnout malebné roubené chaloupky v památkové rezervaci. Před pár lety byly Křižánky dokonce vyhlášeny vesnicí Vysočiny. Jestli vás výlet do minulosti zaujme, podívejte se i do skanzenu Veselý kopec. Toužíte po ještě pohádkovějším zážitku? Tak hurá do pekla, které otvírá své brány v Hlinsku. Peklo má 3 patra a je propracované do nejmenších detailů. Vtipní čerti pobaví děti i dospělé a v Luciferově doupěti můžete dokonce také přespat. Nabídku vstupenek na různé pekelné programy najdete pravidelně na Slevomatu. Vysočina má zkrátka pro každého něco. Nudit se rozhodně nebudete. Děkujeme za sledování. Náš kanál můžete odebírat tady v rohu nebo tamhle pod videem. Teď se ještě koukněte na tohle super video. No a jestli chcete vyzkoušet nějaký podobný pobyt, tak klikněte sem. Tady trošku přestalo.